Maření s Rudou a Markem začíná. Takže čeladí, víte tu dašera. Dneska si společně zase budeme vařit a dneska to bude dušený vepřový s mrkví a hráškem. A tady máme ingredience. Vepřový maso, cukr, citronovou kůru, sůl, pepř, ocet, máslo, voda, hrášek, cibule, mrkev a brambory budou jako příloha. Teď tam dáme do toho hrnce, vezmeme si hrnec s poklicí a dáme tam máslo a až se rozpustí, tak na něm budeme dusit, na něm budeme cibuli a pak tam dáme i maso. Teď si dáme ještě vařit ty brambory. Tam přidáme cibuli. Teď jsme si už povařili trochu tu cibuli a teď tam přidáme maso a budeme to opíkat tak, aby obě dvě měly takovou dozlatava barvu. Teď to podlijeme vodou, aby to bylo dobrý. Tak, dáme tam trošku vinného octa. Tak, a teď to zamíchám. Tak, a tady máme naše koření, jakoby sůl, cukr, pepř a citronovou kůru. Tam dám taky. Tak. Teď to zamíchám. Teď to budete míchat. Po rozmíchání necháme, to přikryjeme pokličkou, aby se to dusilo a necháme to zhruba 25 minut. Když to už máme hotový, tak ochutnáme, jestli je to maso měkký a přidáme mrkev do toho. Tak. Teď to zamícháme. Tak. A teď to podlijeme vodou. Tak. A zase to budeme míchat. Dolejeme tam vodu, aby byla ta mrkev zalita, jakoby. A pak to přikryjeme pokličkou a budeme vařit 15 minut. Po čtvrt hodině prudkého vaření přisypeme hrášek. My máme mraženej. A zamícháme. A necháme povařit. Už to máme hotový teda a vypadá to fakt hezky a můžeme jít asi ochutnávat. Vezmu naběračku.